Tady někdy pracoval ten můj kámoš Ondra. Nesedí on tam dokonce v traktoru. No počkej, toho jsem neviděl už asi 10 let. Tak toho jdu pozdravit. Nazdar Ondro, ty chlape. Čau, díku, jsem tě neviděl, čau, jak se máš? Já tebe taky ne, co je s tebou, prej jsi ženatej. Jo, jsem, no. Jo, tak to musíš být šťastný. Jo, to musím, no, opravdu musím.